Jako první přicházejí na bitevní pole Burgundiané vedení chrabrým Filipem de Gris, věrným šlechticem burgundského dvora, všichni v modrobílých barvách s červenými ondřejskými kříži. V jejich výzbroji vidíte sudlice halapartny a v jejich opevnění budou čekat jim naklonění střelci z luků a najdou se mezi nimi i střelci z ručnic. Za nimi přicházejí na bitevní pole jejich protivníci Švýcaři pod velením hauptmana Thomase Langa. A protože praporec se zove Rattenschwanz, tedy v češtině krysí ocas, na jejich praporu můžete vidět drzou krysu, která popravuje Burgundiana. Švýcary jste mohli v ukázce na nádvoří vidět s píkami. Dnes, vzhledem k tomu, že se jedná o záškodnický boj, bude jejich výzbroj o něco lehčí a budou bojovat hlavně halapartnami a sudlicemi, ale najdou se mezi nimi také střelci z ručnic. Za hlavní formaci Rattenschwanz kráčí pod praporem skřížených seker města Bíl švýcarští spojenci, kteří se v mnoha střetech burgundských válek angažovali právě proti burgundskému vévodovi. Burgundskému kapitánovi jeho lest vyšla. Burgundská posila se zmocnila švýcarských děl. Obsadila je a švýcarskému zápětí padla do zad. Burgundiané sevřeli Švýcary ze dvou stran a většinu jich pobili. Jen část pod vedením hauptmana Langa dokázala ustoupit a zmizet z bojiště. Burgundiané pak za vítězství srdečně děkovali svému patronovi svatému Ondřejovi. Kdo ví, zda to byla náhoda, že právě jemu byl zasvěcen klášter, u něhož dokázali zvítězit. Lež válce ještě nebyl konec a švýcarský praporec Rattenschwanz rozhodně neřekl poslední slovo. Ale to už je jiný příběh. Vážení diváci, bitva v Budyně 2018 právě skončila. To bylo.